Já jsem si vlastně v Irsku mezinárodní certifikace na dechové školy Buteyko, což je vlastně taková dechová škola pro astmatiky, alergiky a lidi dušné, pro ty, kteří vlastně mají nějaké problémy s dechovým aparátem. A potom vlastně systém Oxygen Advantage, což je systém vlastně dechových technik pro sportovce, lidi aktivní horolezce. A tam jsem vlastně začal jako chápat už pomaličku pozvolno tu biochemii toho dechu. To je každý ten nádech, vlastně jeho kvalita má vliv na to, zda se cítíte dobře, zda jste energeticky prostě jako na výši, anebo prostě jste labilní energeticky, zda prostě jako máte nějakou režim únavy v době, kdy byste unavení být neměli, zda dobře spíte, jestli prostě jako máte nějaké výkyvy nálad, anebo ne, a všichni prostě to mají spojené s něčím, tak už tady Gabča řekla, že třeba se špatně jako jí, jo, se špatně stravuju, nebo špatně piju, jo, jako mám špatný pitný režim, nebo bych jako ještě měl použít třeba jako tamtu utilitku, nebo tamtu aplikaci, nebo tam ten produkt a ještě víc, jo, nebo nějaké super potraviny a všechno dělat ještě složitější a more, více. A samozřejmě tady tímto, jenom když si vrátíme k tomu pomyslnému, že jídlo fakt je třikrát za den, uvědomte si, že je to třikrát za den, až to je moc, jo. To je jako... Jo, tak mimochodem, jako kdo vymyslel snídaně, oběda, večeře, si jako pověste sami, nikdo to neví, jo. Proč by to mělo být jako dobře, zrovna? Jo? Proč jako prostě jako by to zrovna takhle mělo být? Jo, jenom prostě někdo to vymyslel, tak jak někdo vymyslel, že pondělí, který si řeště, tak pátek se pojede do roboty a v sobotu nejde si bude odpočívat, jo? Nejenom třikrát denně, ale přesně v určitou hodinu, že? A nebo ještě tak. Když se nedejte ve 12, tak už je konečná. Přesně. V oběd je ve 12 prostě. To je jinak si ho vecany. Jo, takže já jsem dneska ještě nejet. Protože jsem to jako nějak nestih. Takže, protože jak jsem ti říkal, byl jsem ještě před tím divadlem řešit nějaké věci, které byly nutné vzhledem k tomu, co se děje, o čem jsme si říkali, což je krásné, jsem za to vděčný, ale to je jiná věc, jiný příběh. A proto vlastně v tom méně je více se objevila ta hodnota toho celku, že vlastně když vy začnete pracovat na úrovni dechu, nejen meditačně, nebo ne aktivizačně, ale funkčně, já to za chvíli potom osvětlím, ale sami si to potom vyzkoušíte, jestli se nám rozsvítí. Doufám, že se spoustu z vás rozsvítí. Takže to jsou takové jako možnosti. Čeština je krásná, že jo? Nebojí smysl. Takže si spousta lidí může uvědomit, že třeba předýchávání, tedy hluboké dýchání, které spousta lidí jako bere, jako, že to je super, takže úplně super jako najde. Že třeba teplá voda, tedy vysoký jako stupeň, velká teplota, že to taky jako třeba není úplně OK, takže méně je více. Že třeba 70 000 myšlenek, což je poměrný počet za den, taky úplně není jako značka ideál, že je fajn jako jít, které by třeba k jedné myšlence za den, jo? Což je takové jako... No, to bych chtěl vidět. Jo? Takže je to o tom snad, je to o tom vlastně jako o té cestě, není to o dokonalosti, no? Není to o tom, že bys vytvářel jednu myšlenku denně, jo? A byl v tom jako úplně jako zenový mistr a tak, jo? Ale já vím, kdyby to šlo mít takto zenový mistr. Když se člověk pustí do pustu, a ono to je ze začátku velmi náročný, a je tam jedna myšlenka, já mám hlad. Hlad a bolest jsou jenom informace, že jo? To je taky jako fajn jako si jako zvědomit. No takže to je vlastně ta práce s tou myslí, s dechem a teplotou, potom vlastně čtvrtá je pohyb, že jo? No? Takže to je čtvrtý pilíř fyzické zdraví. Vlastně zase jo, všichni, nebo většina lidí ho dělá vysokou objemově, kineticky, jo, dává tam vlastně ten objem, tu zase, aby to ta mysl cítila, protože potřebuje prostě ten výkon, že jo, nějaký adorovat, prostě jako obdivovat ho. Takže jsme po to poodešli a začal se vlastně propojovat dech, fascie, fasciální systém, jediný systém, který propojuje vlastně kosti, svaly a orgány a dává tomu tělu úplně jiné informace, pracuje s tím pohybem zevnitř. Takže pracuje opravdu do hloubky. No a ten pátý pilíř, ten poslední, vlastně tak, jak už Gabča řekla, že to je práce s příjmem, vyvážeností příjmu. A to je vlastně jenom o tom, že zase je spousta jako různých systémů že, a režimů toho, a co máte jíst, a nemáte jíst, a kdy máte jíst, a jak máte jíst, a člověk je z toho úplně doplantaný. Prostě tak ideálně nejíst, ne, jako jsem tam. Jo. Prostě nemusíš to nakupovat, nemusíš to vařit, nemusíš prostě to řešit, nemusíš to platit.
jako máš čas, máš a máš ideální příjem. Jo. Vyvážený příjem. Takže systém třeba prostě jíš, nejíš, jo? Jeden nejíš, druhý den nejíš, ne? Jo? Co na tom prostě řešit, jo? Tam je akorát vlastně ta věc, že spousta lidí to nechápe energeticky. Není to dobré, když to člověk vlastně dělá tak, že mu je potom z toho blbě. To znamená, že jako energeticky strádá, má místo pustu, vlastně má hladovku, že nechápe vlastně ty základní principy a to je to, co mě tam zaujalo. Biochemie. To, jak fungují vlastně hormony v lidském organismu a to, jak vlastně dýchání a ta práce se sebou na tom základním aspektu bytí, ne na tom důsledku, ne v tom fyzickém těle. Stav fyzického těla je pouze důsledek chování k sobě. Základní chování k sobě nejsou křídla denně, není to 10 nápojů denně, ale je to 22 000 nádechů a výdechů denně nějaké kvality a práce se 70 000 myšlenkama denně nějakou kvalitou. A není to o tom dokonalost v jedné myšlence, ale je to o té cestě vlastně té redukce a zvědomění si toho, jak moc je důležitá ta psychosomatika, to znamená ta práce s tou myslí. A opravdu, aby ta mysl nebyla ten destruktor, ten hodnotitel, ten devastátor, to, co vlastně nás od té přítomnosti odvádí. A na druhé straně, aby to nebyla jenom ta psychosomatika, to znamená, že někdo řekne, no, tak teď si zavizualizuj, ne? Dáme si nějaký vision board, jo? Tak si budu vizualizovat, tak teďka to všechno už bude pořád, všechno je to dobré. Zapnu si televizku, dám si pivko, cigárko, všechno je to dobré, jo? A tyčím, jo? A samozřejmě nic se nemůže udělat, jo? Nic se nemůže prostě jako změnit v tom životě, v jeho kvalitě. Na druhé straně, když použiju nějakou techniku dýchání biochemicky, to znamená, řekne mi zase člověk, dej mi nějakou techniku, to zrobím, ne? To udělám. A dobré. Tak samozřejmě, pokud ten člověk je psychosomaticky zavřen, ta mysl nefunguje správně, nedá mu možnost otevřít práci s tím tělem, tak se stane zase prd. Prostě nebude to fungovat. Proto tím klíčem je přestat vlastně žít v tom konfliktu těch dvou v sobě, toho hodnotitele. A teď vidíte, jak těžké? Jak to uděláš? Toho hodnotitele a hodnoceného. Ale v jedné energii vlastně jako tam tvořit to, co je tím klíčem, že vlastně všechno ne duchovně nebo ezotericky nebo nějak pojmenováno, ale funkčně, jednoduše, přírodně, je jedna energie, je to jedna energie, jo? Nějaké jako režimel pění, svědomí a tady těch věcí nebo hodnocení, tomu dáváme jenom my. Ale v přírodě nikdo nehodnotí, nikdo nelpí na nějaké situaci, jo? Pokud někomu zemře prostě nějaké mládě, tak ta medvědice, která třeba prostě jako před dvěma dny měla ty mláděta nějakým medvědem roztrhána, tak za tři další dny se s ním spáří a prostě má další medvěděta, jo? To jenom my zatím vidíme prostě jako věci a vnímáme to jako strašné ublížení a ještě to v sobě prostě jako dusíme a jsme schopni jako s těma myšlenkama nároku na neštěstí žít dlouhou dobu. A v tom lpění na těchto pocitech vlastně toho emočního těla si ještě jako vytvářet návyk, protože přece to jako, já nemám právo být šťastný, ne? Já nemám právo na to, jako teď by se to nehodilo, teď bych jako neděl mít radost, jo? Takže to jsou takové jako režimy, kdy si to člověk jako jenom jako uvědomí, že to třeba může být i jinak a dovolí si to. Dovolí si to vnitřní osvobození, a ne to lpění na těch jako jednotlivých. Ty staré systémy, které jsou u nás prostě vrytý a my se to do toho chováme a myslíme si, že jdeme správnou cestou. A ještě jako pozdravuji. Tak pojď ve praxi, ty dýcháš jenom nosem. Nebo přidechuješ nosem. Tak je to vlastně jako základní vlastně dýchání, tak aby jako člověk pochopil, o čem se vlastně u dýchání jako je dobré bavit. Jo? Tak aby se spustil základní režim toho, říkám tomu správné, neboli funkční dýchání, které vám něco jako přináší do těla, tak by to mělo být zaprvé nosem, ale není to o tom, že jako jenom nosem. Protože když já budu nosem dýchat takhle, tak si nic moc dobrého prostě jako do toho těla nedá. A všechno je to mikrofon. A všechno je to... Dobré, tak. Teď jsi měla připomněla trochu Anastasii. No, tak. A právě teďka jsi tak jako krásně zařídila, že jsi stopla distribuci kyslíku v těle, no? A to je celkem výborně. Takhle chce se tady pobývám. Takže já vlastně jenom
jenom jako jednoduše vysvětlím, jaký je rozdíl mezi technikama, které všichni řeší, a mezi tím dechovým vzorcem jako celkem, který neřeší nikdo v té kvalitě, ale který přináší tu ten základ vlastně toho, jestli ten člověk je na tom dobře nebo není. Ve smyslu energie, ve smyslu nálady, ve smyslu zdraví mentálního nebo fyzického. A to, že se tomu nikdo nevěnuje, je paradox. Je to paradox doby, v které žijem, že vlastně základní chování k sobě, které je nejvícekrát za den, je prostě úplně upostraněné. Ale prostě není přece od základu to, že dýcháme přirozeností, že už od přirozenosti člověk správně dýchá. Určitě. A proto vlastně i ta KP, ta kontrolní pauza, kterou se za chvíli změříte, kdo budete chtít, tak se v 60. letech vlastně pohybovala v nějaké hodnotě 240 sekund a teďka je v hodnotě 15 sekund u lidí, to je smysl kvality. Takže tam si jako řekneš, kam ta... 60. let? Ano, mimo 100 let. Tak si řekneš vlastně, kam ta kvalita tou přirozenost jako spěje, jo? Co je ta přirozenost? Jestli je přirozenost evoluce v tom, že jako ty se zvedáš postupně z té opice do toho zpříjmeného člověka a potom padáš tom na tom břichu prostě zase zpátky do toho předklonu, protože už to neudržíš s těma 10 pivama denně, tak jestli to je přirozenost, tak OK. Jo, pak do toho nehrabej a vlastně jako žij v té disfunkci, v tom komfortním já, ale jako potom si nezveškeré důsledky, které prostě tomu tělu děláš, jo? Takže to je vlastně věc, kdy jenom si třeba, je třeba si uchopit to, v čem žije. Vemte si, že v obchodech máte cukr 24 hodin denně, 12 měsíců v roce. 90% potravin ho obsahuje. V přírodě 2 měsíce v roce. Na jenom medu a v ovoci. Jo, když to tomu prostě jako poměruje. Z nějakého důvodu to tak je. Z nějakého důvodu je jabko postaveno prostě na základě vlákniny, na základě vitamínu a objemu nějaké fruktózy v určité poměru. Dáte si 3 jabka a víte, že to tělo už víc nevezme. Ale zkuste to odštěrnit. Odtěmíte si jí klidně 20 a vypijete prostě pure cukr, čistý cukr. Věci, kde vlastně jako člověk se neuvědomuje míru komfortu, v kterém žije, v typologii toho, že se vlastně vymaňuje i se studené vody, kam evolučně patří, než tam tisíce let, miliony vlastně let v historii byla jenom studená voda, teplovou tady máte poslední pár stovek let, pokud jako pomineme geotermální prameny. A v tomto vlastně režimu absolutní disfunkce, neschopnosti přijímat diskomfort, což je jediná možnost. Diskomfort je jediná možnost, jak adaptovat tělo na nový stav. Je to jediná možnost, jak vlastně jako být schopen nějaké změny zevnitř, na příčinné úrovni. Pokud budu v komfortní zóně a vlastně v tom těle se nic nebude dít jako nová informace, tak se nemá na co adaptovat přece. A bude zůstávat pořád v tom uprděném já, které vlastně jako bezcílně hledá někde něco ve vnějšku, ale nenachází, protože ve vnějšku to neleží. Vždycky je to vlastně uvnitř. A u toho dýchání, když si zvědomíte, tak nos máte z 25% vně, ze 75% uvnitř hlavy. Z nějakého důvodu zase je to takto. Nos filtruje, dezinfikuje, zvlhčuje, ohřívá a má další tasisto funkcí, včetně toho, že v paranasálních dutinách kolem nosu sídlí takzvaný, je to jedna z nejkrásnějších molekul vůbec a v 98. roce za její objevení v lidském organismu byla udělena Nobelova cena. Je to oxid dusnatý. Je to třetí plyn, o kterém lidi téměř nic neví a který vzniká u každého nádechu. To znamená, dýchání není otázka dvou plynů, tedy kyslíku a CO2, ale je to věc tří plynů, kdy vlastně NO, oxid dusnatý, který vzniká při každém nádechu, funkčního charakteru, nikoli při hyperventilačním dýchání, nebo už vůbec ne při dýchání ústy, kde žádný takový nástroj není. Ústa by měla být na mluvení, na líbání velmi časté, že jo? Líbání, jak jsem zjívala, měla už třetí, jakože, jako já jsem vždycky říkal občasné, a kapča mě, jak jsem měl online rozhovor, který mi říká, jak je občasné, časté. No, jasné. Tady je okamžik, kdy můžeme něco říct, protože vlastně se napil. Já bych vám ráda řekla, že vlastně je také mimo jiné pan profesor, takže on je zvyklý hovořit před třídou dlouho a žáci poslouchají. To pak bude taky vyvolávat, jestli jste právě. Ano. A taky se tady dozvíme s panem profesorem, jak na tom opravdu jsme. A to je do života dobré. No, to každopádně. Třeba zvýbání. Je jako dobré vědět, jako, jak na tom člověk je a zjistit si to v těch základních aspektech toho,
toho bytí, toho chování k sobě. Takže když se dostaneme k tomu dýchání, co se týče vlastně toho nosního dýchání, tak to přínosné je, když tomu dáte nízký objem, nízkou rychlost, jinými slovy ho neslyšíte. Neslyšitelné dýchání utváří možnost právě tvorby v každém nádechu tomu NO oxidu snatého. To je dostatečný, takhle je to dostatečný, že? To je začátek. To je vlastně jako věc, kdy ty si to jenom umožníš. To, co to stojí, je tvoje ego. Jo, stojí to vlastně člověka ego, protože vlastně on je zvyklý přece nějak se hýbat a nikdy se nevěnoval tomu, že u toho pohybu by měl jako nějak dýchat. Vždycky ten pohyb byl důležitější než to dýchání. Tedy místo toho, aby se nasadil do chování k sobě jako je dýchání, pohyb jako sekundární věc, ne, to je přece nejdůležitější. Když mluví, tak neuvažuje nad tím, že prostě jako pozastavuje distribuci kyslíku jenom tím, že u toho nestíhá dýchat a přidýchává ústy a samozřejmě zastavuje tu distribuci kyslíku. Jenom já to jako zvědomím, co se v tom organismu děje, velmi jednoduše. Když by takhle jenom dvakrát hyperventilačně nadechnete, ocitáte se takzvané 100% saturaci. 100% saturace znamená, že jste ze 100% nasycení kyslíkem. Je tam prostě jako plno. Normální saturace je 93 až 98%. Těmito dvěma hyperventilačními nádechy jste ve 100%. Pokud takto budete dýchat dále, což dělá 90% lidí během mluvení, během pohybu, během dalších činností, během dne, tak se už zvyšuje jenom tlak. Tlak, který se zvyšuje v krevním řečišti, kde cestuje ten kyslík na takzvaném proteinu hemoglobinu, zvyšuje jeho přilnavost. Takže ta molekula toho kyslíku se přilepí na ten hemoglobin ještě více a nedostane se do těch buněk. Před tlakovým řečišti, který je vyšší, než v tom buněčném prostoru způsobí, že ty buňky, ať už to jsou svalové, nebo orgány, nebo jakékoliv jiné tkáně, mozek, se prostě neokysličí. A hyperventilační chování v sobě způsobí, že člověk nemá, respektive má pozastaven základní proces funkčnosti organismu, a to je distribuce kyslíku, aby ten mohl jako palivo potom sloužit k tomu, abyste svalově fungovali dobře, abyste energeticky fungovali dobře, aby vám váš mozek prosperoval, aby vaše centrální nervová soustava vlastně fungovala v souladu s vámi, nikoli ve stresu. Proto je úlek, že? Obrovská míra nádechu, ne přece? To je věc, kterou to tělo udělá podvědomě, když se zlekne. Co to ale reálně znamená? To dělá proto, protože potřebuje vyprodukovat obrovské množství stresových hormonů, adrenalinu, noradrenalinu a kortizolu, aby v tom momentě, kdy se zlekne, mělo tzv. Fight or flight efekt. Fight, bojuj, flight, uteč. Takže bojuj nebo uteč je vlastně základní podvědomá reakce těla, která vzniká hyperventilační nádech. Na druhé straně, když se ve vysokém stresu potřebujete se uvolnit, co tělo udělá? Protáhne výdechovou část, aby si prostě jednoduše jste aktivní, centrální nervové soustavy v tom sympatickém, v té sympatické větvi jste aktivní, přijalo té parasympatické, do té relaxační. Toto je základní element chování, na kterém závisí vaše srdeční činnost. Závisí na tom vaše srdíčko, jestli prostě tepe rychle nebo pomalu. Říká se tomu HRV, heart rate variability, variabilita srdečního tepu. A v momentě, kdy vlastně si uvědomím, že dýchání ovlivňuje moje srdíčko, ovlivňuje stav mého mikrobiomu, protože pokud dýchám do spodní části plic, masíruji 22 000krát svoji střední část těla, ta je ve vnitřním pohybu, tedy zdravá, tam, kde se nic nehýbe, tak tam samozřejmě nic nežije a tam samozřejmě nemůže nic dobře fungovat, proto ovlivňuje i trávení peristaltiku a váš mikrobiom. A samozřejmě, pokud mi toto dojde, tak si uvědomím, že pokud začnu dýchat funkčně, tak takzvaný neuroendokrinoimunitní systém, což je systém vaší nervové soustavy, endokrinní znamená vaše hormony, to je vaše nálada, vaše prostě dysfunkce nebo funkce v tom, jak se cítíte, co se týče nálad, a vaše imunita, to znamená obranné schopnost organismu, je ovlivňována ničím tak jednoduchým, tak triviálním, jako je dech. Jestliže v dýchání budu mít v nějaké formě funkce, pak si něčím přispívám, 22 000krát za den. Pokud dýchání budu mít ve své kvalitě toho, jak dýchám v dysfunkci, pak si celou tu dobu těch 24 hodin neúplně prospívám a to tělo postupně se dostává do horších a horších situací. Proto západní svět není ten nejzdravější. V žádném případě. To, že se tady mluví o tom, že se jako lidi dožívají přece stále vyššího věku, ale jak, s jakým stavem těla,
že od 40 musí prostě chodit k doktorovi a pořád řešit prostě nějaké pilulky a co udělat a bolesti toho a ono. Jde o to, aby se člověk dožil ve zdraví 90 let a potom byl v posledním týdnu prostě zemřel na stáří. OK, takhle to funguje u technik, které provádí léta, tisíce let tai chi, nebo qi kung a různé vlastně metodiky, které jsou tisíce let staré. My se tady dostaneme k té technice té kontrolní pauzy. Já to nevím, jestli můžu poprosit o rozsvícení v sále, protože teďka budeme počítat vás. Teď se na vás rozsvícíme, milí přátelé. Už ho ani odešli. Ale rozsvítíme se i sami na sebe. Teď zjistíme tu realitu. Zjistíte, jak na tom jste. Jo, to je takové jako fajné jako zjištění. Paní se naposledy napila. Tak, čeká, že jsme už. Jinak samozřejmě jenom pro vaši představu. Nedá se mluvit o souvislostech ve smyslu kvality dýchání a těch jednotlivostí, vlastně, které tam jsou za jednu hodinu jo, nebo za dvě hodiny. Je možnost se potom podívat, až si řekneme nakonec, kde to máte zdarma k dispozici i na YouTube, i na webu, kdekoliv, kde to prostě jako je potom možné si udělat v klidu ve smyslu toho, co vám to opravdu má dát. Není to o tom si dělat techniku a odejít a prostě jako čau, dobré, je o to aplikovat. Já už jsem si na to zvyk, že v přítomnosti rosti se bojím otevřít pusu, proto se na nic neptám, protože já už jenom přidechnu rosem. A já třeba zjistím, že přestávám dýchat, že začínám kontrolovat, jestli dýchám správně a že možná lepší je i nedýchat. Já mám jeden dotaz, jestli určitě. Já mám jeden dotaz, já vždycky, když mě rodina vytočí a úplně mě jako zvyk nemůžu, protože my jsme emoční jako bytovárna, tak začnu jako zhluboka dýchat, jo, a oni říkají nefuň. A já jako, a teď to dělám teda špatně, měl bych jako spíš vydechnout a zvolně, nebo jak by se měl zachovat tu chvíli? Jo, v momentě, kdy tě emočně vytočí někdo zvenčí, tak první je dobré si zvědomit, kdo vevnitř vlastně koho to tam se. Jo? To je jako první věc, která je jako dobrá jako na zvědomění té situace jako celku. To je dobrý začátek. Ano, a to platí pro každého, samozřejmě. Jo, takže, když tě tato partnerská terapie začíná dobře. Takže to je jako první možnost, proto se mám, musí vlastně všechno uchopovat v těch souvislostech. Jo? Nemá to jako jedno řešení, ale je to prostě uchopení toho celého. Takže si asi pochopil, že můj manžel hovořil o mně. A určitě. Ale jako to, abych ti odpověděl na tu otázku, tak samozřejmě v momentě, kdy si chceš reálně dostat z vysoce stresové situace, kterou vlastně tvoje tělo zažívá, stotožňuje se s tvými emocemi, které tam bují, a nějakým způsobem se to projevuje na tom fyzickém těle tím, že tak to prostě se rozdýchá, ne, potom je prostě jako v pohodě, nic neděje, tak vlastně jako tady toto v reálu ti jako některé nepomůže. No, hluboké předýchávání vlastně jako ti jenom umocní stres. Saško, jak dlouho ti to říkám? Takže je jedna krásná technika, my jsme vlastně dělali i online, vymysleli to Japonci vlastně v jejich korporátním světě, kde nemají čas na to, jak se velice rychle dostat na na ten funkční parasympatikus, tak vymysleli techniku vlastně tří nádechů, výdechů, kde ty si vlastně ve výdechové části, kterou když prohloubíš, protáhneš, prodloužíš ji, tak vlastně dáš stimul té nervové soustavě, aby vlastně z toho sympatického, z toho aktivního já přešla do toho parasympatického, do toho kočíku odvalícího. Sníží se tím mozková aktivita 50% a taková frekvence nějakých 20-30 tepů. Jenom díky tady tomu vlastně výdechovému. Nádech a výdech prostě. Takže nádech vlastně, to je technika, no? Tady se teďka nebavíme o funkčním dýchání, ale reaguju vlastně na podnět, kdy se jedná vlastně o to, aby si snížil tu stresovou reakci, kterou tam máš uvnitř, tak vlastně musíš prodloužit výdechovou část a ta se dá prodloužit vlastně ad absurdum jenom tím, že ty díky tomu, že nemůžeš pracovat s nosníma dírkama, že bys ji jako uzavíral a otevíral, jako někdo to umí, ale trval to díl, se to naučit, než to řešit jako ústy, tak je vlastně dobré tu výdechovou část vlastně řešit těmi ústy, jo, a ty se vlastně nadechneš. A vydechuješ vlastně tak, aby si po celou tu dobu redukoval to množství toho vydechnutého vzduchu a udělal z toho proužek, kde by se laser dělal, jo? Nemusíš stičet, jako aby se na tebe někde nedívali, že pasa žády, ale můžeš si to udělat jen z nechty, jo, neslyšitelně, takže nemusíš to mezi zuby, sezení,
samozřejmě ty jenom rezerty, že zúžím ten průsob rezerty a prodloužím vlastně jako tu výdechovou část. To, co se tam stane reálně, je prostor, který vlastně ta CNS, ta centrální nervová soustava dostane vlastně k tomu, aby se z té aktivní větve, té stresující, kde produkuje adrenalin, noradrenalin a kortizol, a jako snad víme, co způsobuje kortizol, že pozastavuje metabolismus, proto člověk tloustne, že pozastavuje autoimunitní reakce prostě a proto člověk je nemocen. Je to prostě jednoduché, jo? Jsou to prostě jenom, si to člověk zvědomí, jak prostě debilně k tomu přistupuje zvenčí a myslí si, že to zvenčí jde nějak jako změnit. Nejde. Není kudy. Pokud to prostě nezměníte příčině toho chování k sobě, v úrovni ne 3, 10, jak jsme se tady bavili, ten ne 3 jídla a 10 pití, ale v úrovni 22 tisíc a 70 tisíc, to znamená 22 tisíc nádechů a výdechů denně a 70 tisíc myšlenek denně. A v tomto režimu těchto chování v sobě každodenně začne pracovat v tom množství, které vytváří 99% hodnoty oproti 1% 3 jídel a 10 pití denně, kterým se ale marketingově věnuje 99% pozornosti. Proč tomu tak je? No, bo to jsou produkty, ne? A stojí lové, ne? A z toho ty firmy tak nějak těží, ne? Jo, to je easy, jo? Co na tom prostě člověk nechápe? Co má čárkový kód, tak to má jediný úkol, ne? Přece vydělat prachy. Tak jako, o čem jako je řeč, jo? Je to jednoduché. Jako pomoct někomu skrze produkty, asi víte, machala, jo? Jsou věci, které jako nemůžou dlouhodobě fungovat, jo? Je to prostě, je to vějíčka. Takže jdeme na tu kontrolní pauzu. Syčení si myslím, že zásadně změnit kvalitu našeho rodinného prostředí, takže to budeme pást hady a... Tak doporučuji to pořád před spaním. To je to super věc prostě na to, když člověk nemůže usnout. Je to vlastně záležitost, která vás okamžitě vlastně hodí do té melatoninové vlny. A krásně vlastně jako se naladí ten člověk na ten spánek, no, okamžitě vlastně jde do odpočinku a čihají. Jo, jsou to, teďka bych to, jako kdybychom to teďka udělali, no, tak můžeme jít chrápat, jo. Aspoň, že to chrápat, ne, rozťo. No, chrápat? To je jako v Ostravě se říká chrápat jako spát, ne, víš, to máte jako prostě jiné. Ale já myslela chrápat, no to prostě chrápání, to už je další důkaz toho, že něco... Vysoké diskuse. Ale tam jdem. No, to by jdeme do tvé KPZ-ky. KPZ. Já rozkoumu trošku měním, jsi šikovná, a tvůrčí, to je prostě základ. Já právě mám, kromě těch 77 tisíc myšlenek, já mám dalších 77. Proto jsme se tam té hlavě, že jo, no tak jako prostě potom funguje. Takže, takhle, no abyste si jako, kdo chce samozřejmě, tady to není o tom, že jako něco musíte, nemusíte vůbec nic, jo, to je prostě... Ale prosím vás, bylo by opravdu jako škoda, kdybyste si to neskusili. Pokud máte mobil, nebo hodinky, něco na měření prostě jako času, je to jediný údaj, který budete potřebovat, už žádná jiná věc vlastně jako vás zajímat nemusí prostě. A my nebudeme jsou... jedny společní hodinky? Já nevím, jestli máte tady jako věci vzadu, takže... No, já si myslím, že to je dobrý to udělat společně. To se měří, takže tam jako najdeš stop. No, a já vám teď jenom vysvětlím. Že to by bylo jediné divadlo, kde by, promiň, já vím, že to skáču, ale jako by v divadle, to jako by dělám takový barevný, jo. A bylo by to jediné divadlo, kde by byli diváci vyzváni, aby si vydali všichni mobilní telefony. Čekaj, já jsem říkal, že to děláme jiné, jako všechno, takže v tomhle případě. A můžeme takhle, mě to třeba skvělý to dělat všichni dohromady. No ano, tak jako, ale každopádně vy každý budete mít jiné. Já to nemůžu dělat. Já myslím, že to tam určitě bude žít. Ty jsi Číman. Cože je? Číňan? Číman. Tady kde máš obrazovku, kde máš čas. No, odemkni si obrazovku. Jdeme zamčen. No takže, teď nastává taková osobní konzultace práce s mobilním telefonem. Mario se postupně seznamuje s tím, jak může fungovat tato záležitost. Stop. Kterou byste tam cestu zkušit, kterou se. Všechno čas. Takže si vytáhněte mobil, nachystejte si tam stopky. A nemůžeme všichni z toho hromady? No, vytáhněte si mobil. Ne, já musela najít stopky. Znamená všichni. Já mám. A nemůžeme všichni najít stopky? Ne. Když nás Mario odstartuje. No nás tři třeba, ale tady je každý to. Jenom teďka, já vím, že jsi moc hodná. Ale je tam nějaké ale. Soudržnou energii,
Ale tady pak jako je potřeba, aby si každý zjistil tu svoji. Ale on si ji zjistí, on nebude končit se mnou, že to byste daleko nevyšli. No a kdo to ale... řekne, kdo to řekne, že už je konec? Jo, takhle. To nevadí. Třeba to díl, ale vždycky se povede. Tak, super. Takže máme, že kapča chytla. Tak, takže přátelé, každý... Dobře, tak, super. Já to zapomínám... Počkej, já chci taky z toho zjistit tvojí kápec. Já to teďka, to nezjistím, když já to nebudu říkat těm lidem, jako co mají dělat, co mají dělat. To nemůžu dělat s tebou. Ale to nemůžu, já budu delší třeba no, to větší. Ale tak já se uvidím na těch hodinkách, kdy jsem skončila já. Ty jsi skončila dávno. Tak, dobrý. Takže, my to tady uděláme teda společně. Vy to prosím vás udělejte samostatně. Tak zase zjistili. A díky tomu zjistím, že máme hrozně vysokou KPZ. To je KPZ. Kontrolní pauza. KPZ to je kapička poslední zakrání. Tady je to KPZ. Pojďme, prosím vás. Počkej, já musím vydat mikrofon, když bude to zase jenom dát. Mám samou baterii, pojďme, prosím. Tak. Já, to je baterku, prosím. Je sjelo, jak sjelní papy. Tak, dobrý, jdeme na to. Takže prosím vás, teďme fakt konec randy. Jdeme. Kontrolní pauza je měřitelná jednotka kvality vašeho dechu. To znamená, nic nepřipravujete, žádné přepíchávání, nic jako, že bych... A pojďme, jo, ne. Je to normoxické dýchání. Normoxické znamená za normální přítomnosti množství kyslíku. Je to normální nádech a výdech, tak jak jste zvyklí, jo? Prostě nádech, výdech, jednoduše nadechnu, vydechnu, ale po výdechu nebudete dýchat. To znamená, zmáčknete si v momentě, kdy uděláte nádech, výdech, po výdechu zmáčknu ty stopky a nebudu dýchat, budu takzvaný bezdejší. Ale pouze, ne, nebudete si chytat nic. Nebudete si chytat nic. A vy někdo lepší nechápal, prosím vás. Tak. Kontrolujte se, buďte k sobě poctivý. Člověk tam dobrý, já to vysvětlím. Přesně, to vzadu. Úplně pohodně. Zapletete ty stopky po tom výdechu. Ty kapče myslí, kam se dostane. Ale ty stopky. Pavel, ty máš svatozář. Svatozář, no. Svatozář možná taky. Tak, pojďme. Super. A ještě musím to jednou dneska. Tak by to bylo jako fajn. Takže nádech, výdech je normoxický. Po výdechu zmačnete stopky a budete vlastně, nebudete dýchat. Nebudete dýchat pouze do prvního signálu potřeby se nadechnout. To znamená polknutí, kopnutí bránice, nebo jemné, velmi jemné, ale už jakoby tužebném hladu po vzduchu. Je to vlastně věc, kdy se vám objeví ta potřeba, jo, kdy už nebudete tolerovat navyšující CO2 a zjistíte, že se potřebujete nadechnout. V ten moment vypínáte stopky a váš nádech a výdech potom, po tady té pauze, by měl být stejný jako přední. Otrž mi to na chvíličku, prosím tě. To znamená, vy se nadechnete, to znamená nádech, výdech, zmáčknu stopky. Nedýchám, ucítím kopnutí bránice, polknutí nebo jakýkoliv jiný signál potřeby se nadechnout, to je první, ne akutní, významné, první, hned ten první nedostatek. Vypnu stopky a nádech a výdech po by měl být stejný jako před. To znamená, ne že jako vypnu stopky a udělám. Tak, kolik? To je měření mysli, jo? Já tady na tom nerozumím, ale to je jedno. To nevadí, to se poddá. To je? A, tak. Takže já to řeknu ještě jednou naposledy. Budeme to měřit třikrát, jo, přátelé, protože je důležité udělat jako aritmetický průměr, aby jsme měli jistotu, že jste to měřili správně. A jednotlivá měření by se od sebe neměly lišit víc než dvěma vteřinama. Jo, v případě, že to budete měřit prostě jednoduše správně podle opravdu reálné kvality vašeho dechu. A já vám potom řeknu, co to znamená, co jste vlastně zjistili, jo, protože měřit něco a potom jako nevědět, k čemu to je, jako napět. Takže jdeme na to? Nemáme stopky. No, jsem to řekl. Promiň, jsem úplně nervózní. A to je právě to, jaká síla myslí vlastně je, když člověk očekává výkon. Já se bojím, že Mario bude takže... čekat, než já.
Mario má určitě větší kapereš. Slibuju, že nebudu. Tak, tak, jde. Takže prosím vás. Tady je dotaz, pak. Tak já vám tam řeknu, po tom prvním měření... Prosím tě, ještě nebys byl tam nový problém. Ne, ona má ale správný dotaz, to je jako velmi správný dotaz, protože mezi těma jednotlivými měřeníma si tam prostě jako dáte maximálně 2-3 nádechy. Díky tomu, že vy nenapadnete invazivně tu kvalitu toho dechu, tak vlastně tam potom poznáte právě, když si držíte znova a ona se bude pohybovat stejně, že ji měříte správně. Pokud vám bude klesat, tak samozřejmě napadáte už ten dechový vzorec, a už vlastně nejste v kontrolní pauze, už nezjistujete tu reálnou hodnotu, proto se to měří třikrát. Takže naposledy, nádech, výdech, normocický, žádné předdýchávání, není tam nic, žádná příprava. Jako kdybyste dýchali volně, tak jak když sedíte a dýcháte, tak to jemně se nadechnete, vydechnete, zmáčknete, změříte si vlastně to vezdeší a při prvním signálu vypnete stopky a nadechnete, vydechnete zase úplně stejně jemně jako předtím. Důležité ještě jedna věc poslední. Nedívejte se na ty stopky, když měříte. Jo. Dejte ale si tak dát. Já to nevím, kdyby když mě nechat domů, já vím, že budu dlouho, ale když se na ně budete dívat, tak to bude měřit vaše mysl. Bude toužit potom to, aby to bylo delší a nezměříte prostě ani ně. To znamená, když vyzmáčknete ty stopky, odvraťte ten zrak nebo zavřete oči na dobu toho bezdeší. Když už cítíte ten první signál, potřebujete se nadechnout, přivraťte zpátky zrak telefonu nebo otevřete oči, vypněte stopky a nadechněte, vydechněte zase klasicky, normoxicky. Jo? Takže jdeme na to. Ne, pak se chvilku prostě, pak se normálně, jako jenom si to číslo zapamatujete, ten vteřinový údaj si zapamatujete, třikrát prostě se nadechnete normálně a jdeme do toho měření. Jo? Já se odstartuješ i po druhý. Jo, já se odstartuji po druhý. Jo? Měříte první kolo. První kolo, přátelé, jenom jedno, jo? Jedno, první, teďka. Tak, takže jdeme na to. Nádech, výdech, smáčku stopky, měřit. U každého to bude v jiný moment. Takže v momentě, kdy pocítíte první signál, pokutí bránice, nebo polknutí, nebo prostě tužbu potom se nadechnout, hnedka vypínáte stopky, aby nádech a výdech byl pořád jemný. Žádná invazivita to nesmí vycítit. Žádný přídech, nic. Jo, takže já vám nemůžu říct, kdy to máte vypnout. To je tak jako na vás, jo? Kdy to ucítíte, jenom aby někdo nečekal, že já řeknu, tak teď to vypněte, jo? Ještě ti to jede. Co předvádí? Jsme pro dva měla střípadní světníře. Máš hodnotu nebo ne? No, nemám v tom případě hodnotu. A víš, že má Gabča problém. Takže ještě jedno, jo? Tady to není o maximálním. Není. Já jsem čekal do prvního kopnutí. A ty jsi mě to. Pravdu máš. Ale je to možný, že to takže je i jako psychický, že prostě se předvádí. Jde vlastně to o to... Že ne, ještě mu to nedá přirozeně. Ale třeba... Tak potom to uděláme v... Já vlastně chápu, protože jsem to měla hned, jak jsem to zavřela, tak hned jsem ještě přidechnout. Mám nějaký problém, jsem pořád. A já bych si ji jako uvěnoval, že si to potom vyřídíme vzadu, co myslíš? Tak, pojďme. Takže přátelé, abychom jako fakt to změřili správně, pojďme na druhé kolo. Takže bez žádné předdýchávání, žádný hluboký nádech, nic, žádná hyperventilace, jenom nádech, výdech, normoxický, zmáčknu po výdechu, měřím druhý údaj. V momentě... Musím to nulovat. Smazat, spustit, pojď. Ne! Děcka, hej, jste šílení. Tady se to asi zastaví. Tak. Nepředdýchávě. To asi vyžádala individuální přístup. No, tak. Takže i pro vás informace. Pokud se předdýchnete, vydýchnete si CO2 a nezměříte ani prd. Prostě jednoduše je to důležité mít to dýchání normoxické, to klasické jemné. Nádech jde jemný, zmáčknu, počkám si prostě do prvního signálu hladu po vzduchu, zmáčknu znovu,
a nádech a výdech po je zase stejný. Sekundový údaj je údaj ve kontrolní pauzi. Pokud v druhém kole ten sekundový údaj je podobný jako v tom první, nebo se liší maximálně o 2 vteřiny, tak jste změřili správně, jdeme do třetího, posledního kola. Takže zase v této chvíli, pokud máte změřeno druhé, nádech, výdech, hladnoxický, zmáčněte stopky a změřte tu kontrolní pauzu po třetí. Až změříte, budete mít vyřešeno to třetí kolo, budete mít 3 hodnoty své kontrolní pauzy. Ty prosím vás sečtěte, vydělte je třema a získat každý aritmetický průměr. Jo? To je vaše kontrolní pauza. Ty jsi říkal, že budeš takhle podobně. Oni si to změřili, ale změřili jste si druhé kolo, změřili jste si třetí kolo, pecka. Člověk zase. A my si to změříme potom spolu individuálně, jo? Dobře, tak, ať to zvládneme, jo? Takže, kdo nemá změřeno vůbec, to víme, super. Kdo má změřeno a ví, tedy vydělil si to, ví svoji kontrolní pauzu, už se zase můžete dát ruce nahoru, kdo teda ví. Fajn. Teďka ty ruce budeme tak zvedat, vzhledem k tomu, jak se bude hýbat ta vaše kontrolní pauza. Takže já se teďka zeptám, jo? Kdo měl do 5 sekund ruku nahoru, do 10 sekund ruku nahoru, do 15 sekund ruku nahoru, do 20, 25, 30, 35, 40 a tak dále. Marina 50. Tak. A více. Tak. A teďka co to znamená? Vaše dýchání umožňuje v krevním řečišti takzvaný Bohr efekt. Je to jednoduchá chemická reakce, která tam probíhá v nějaké kvalitě. Pokud vaše kontrolní pauza, tedy kvalita vašeho běžného dýchání, je nižší než 25 sekund, pak jste v takzvané dechové disfunkci. Nedotujete ten organismus kyslíkem správně a nemáte ani 1 vteřinu takzvané přirozené dechové pauzy po výdechu. Já vám to vysvětlím, jak se v tom zorientujete v klidu. Pokud mám do 25 sekund kontrolní pauzu, a udělám jakýkoliv pohyb. Začnu chodit, nebo začnu mluvit. Jinými slovy, ten dechový vzorec invazivně napadnu něčím dalším, nějakou další aktivitou. On ale není nachystán na to, nemá dostatečnou kvalitu, aby byl vlastně invazivně napaden a aby to zvládl. Proto, když najednou jdete z nákupu s těžkýma taškama, nebo jdete do kopce, najednou to tělo začne dělat toto. Začnete se předýchávat. A řeknete si, no tak to je normální, ne? To jako, když se hýbu, jdu po schodech, tak dýchám prostě hlasitě, ne? Nebo ještě takhle. A to je věc, která normálně není, přátelé. To je jenom věc, že to tělo na to prostě jednoduše není připraveno. Je mimo limity svého vlastního nastavení. Nezvládá invazivitu pohybu, kterou mu dáváte, na základě svého dechového fondu, který prostě jednoduše nemá. V 25. vteřině se totiž ve výdechu objeví první sekunda takzvané přirozené dechové pauzy. To je, že v dýchání máte najednou první vteřinu takzvaného fora. Máte tam něco navíc. Pokud ta kontrolní pauza roste a máte ji v současné době se považuje, jak jsme říkali na začátku, že za ideální se považuje 40, tak v tom dechu, ne že byste to nějak vyřešili, ne že byste to nějak jako měnili, to tam existuje samo. Vy si to tam naloudujete s tím chováním k sobě jako software, z těch 5% vědomého já do toho 95% podvědomého já. A ten dechový vzorec, když naroste ve své kvalitě na tu kontrolní pauzu, dejme tomu 30, 35, tak se tam objeví najednou 3 vteřiny, 3-4 vteřiny navíc. Co to znamená? Znamená to, že to, že v momentě, kdy já si zvednu a začnu vykonávat nějaký pohyb, nebo do toho dýchání vedu nějakou řeč, nebo nějakou jinou aktivitu, tak ten dechový fond si vlastně vezme z toho navíc, z toho fora. Stáhne vám z těch vteřin, které tam jsou navíc po tom výdechu, ale nezasáhne vám do toho jemného dýchání.
A vy najednou i u chování k sobě ve smyslu pohybu přestanete dýchat hyperventilačně u pohybu ve smyslu cvičení, běhu, chození vlastně po horách, kdy spoustu lidí, který má vlastně už teďka, jsou to desítky tisíc lidí, kteří na to přišli, že to prostě jednoduše lze a jsou součástí vlastně pěti pilířů zdraví, ať už na Facebooku, nebo na YouTube, nebo kdekoliv jinde, nebo face to face, tak vlastně si jenom díky sobě sami, ne díky někomu nebo nějakému Václavkovi, ne, díky sobě sami si přijdou na to, že to tělo je toho schopno. Že jenom mysl pořád má tendenci hodnotit něco a dobře odsouvat nebo odsuzovat něco, co na úrovni těla potom mění kvalitu každého dne. Pokud toto pochopí člověk, tak si ji uvědomí a vždycky uvádí příklad prostě pana Zátopka. Že vlastně jeho příběh je a máme tu možnost vlastně jakoby uchopit tu vlastní historii a příklad tady toho člověka, jak on dokázal to, že běžel způsobem, který vlastně byl úplně jinde než všichni ostatní. Co za to mohlo? Základní věc je, když vy máte nízkou KP, tak jsme si řekli, že začnete hyperventilovat. Je to tak, že vlastně jako jdete do té invazivní formy práce s tím dechem, to znamená, dýcháte prostě hlasitě, slyšíte se. V tento moment se v tom těle děje to, že se zvýší tlak v krevním řečišti, přitlačí se molekula kyslíku na protein hemoglobinu a nedostane se do buněk. Vy se neokysličujete, máte zastavenou distribuci kyslíku. Což znamená jedné, na úrovni mozku jdete do únavy, produkujete stresové hormony, stresové hormony vám dávají blbou náladu, velmi laicky řečeno. Ve smyslu svalů, neokysličené svaly jsou prostě jednoduše ohroženy a aby se nepřetrhly, tak tělo využije chemické reakce kyseliny mléčné, zalije je a uvede do únavy. Proto jsou ti lidé unavení, velice brzy prostě se zadýchají, ve smyslu toho se ty svaly unaví a nejsou schopni vlastně fungovat funkčně dlouhodoběji, protože nechápou, že základní princip je kvalita dechového vzorce. Základního to aktu chování a paliva, jako je kyslík, který vlastně do těch tkání nejde, není kudy, je pořád v té krvi, je v mezibuněčném prostoru místo toho, aby se dostal do těch buněk, kam se dostat nemůže, protože prostě jednoduše v krvi je vyšší tlak než v tom buněčném prostoru. A to je základ v tom, proč, když vlastně Zátopek dělal určité techniky, neměl trenéra, vlastně pracoval se sebou sám, poslouchal se, vnímal se, tak nějak jako mu to bylo uprdele, co si o tom ostatní myslí, a dělal to jinak než všichni ostatní. A základní technika byla, že on používal redukované techniky dýchání, kdy vlastně vypínal svůj dech při chůzi, a v takzvané topolové aleji, jak to nazývali, tak vlastně postupně zjišťoval, že když nedýchá po výdechu po nějakou dobu, takže se mu vlastně ten dech nějakým způsobem navyšuje v jeho kvalitě, že vydrží déle. První šel od prvního topolu k druhému, pak od prvního k třetímu, pak od prvního k čtvrtému, pátému. A ve výsledku ušel bez dechu vlastně nějaké fotbalové hřiště, potom i dvě. A to je věc, kdy vlastně mu vzniká tak vysoká kontrolní pauza, a teď se podržte, to je to, co jsem říkal na začátku, že v minulém století, v 60. letech, byly tabulky kontrolní pauzy u doktora Putejka do 240 sekund. Do 240 sekund. Tak daleko jsme se dostali za 60 let života, že v současné době se považuje KP jako luxusní 40 a přechodová fáze je 25 vteřiny. V momentě, kdy vlastně ten Zátopek měl tak obrovskou míru schopnosti tolerovat CO2, protože není to kyslík, kyslík není klíč, kyslík je jenom zboží. Je to zboží, které se nasadí do vagónku, ale funkčnost zařizuje CO2, které všichni považují za odpadní plyn, protože vlastně tolerance na CO2 vám posouvá možnost pracovat s dechem a NO, ten plyn třetí, o které jsme se bavili, je paranasální dutina. To je vlastně věc, kdy tady toto, pokud člověku dojde, ne na úrovni nějaké jedna paní povídala, ale jednoduchých biochemických reakcí, které v tom těle prostě jednoduše jsou, akorát si jich nikdo nevšímá. Protože jsou všichni chytří jak rádia a myslí si, že prostě jako čím víc toho koupím a zvnějšku prostě změním, takže tím víc se toho změní uvnitř. Nikdy se nezmění nic uvnitř. Nemůže. Protože cesta je zevnitř ven, ne zvenku dovnitř. A proto, když vlastně vy si zvědomíte, co to vlastně udělalo u toho Zátopka, tak v momentě, kdy on tak vysokou KP, tak on u toho běhu dokonce mohl se ptát těm borců, tam maratonců, jak se to rychle běhá. Jo, on běžel, u toho s nima kecal, oni byli úplně v lese, vůbec nechápali prostě, jako, co se děje.
Ale hlavně, on díky té vysoké KP si pořád bral i v tom pohybu z toho fora, z toho, co tam měl navíc. Proto mohli jemně dýchat nosem i během toho běhání. A to, co se tam dělá na závěr, to je to největší kouzlo, kdy všichni znají ty fotky a závěry, kdy on tam prostě ten otevře tu pusu do kořán a lítá mu tam ten jazyk zleva do prava, na tom spultu, na tom závěru. Jak je to možné? Ústa se používají pro dech jenom v momentě, kdy je člověk ohrožen, anebo už vlastně to není možné udýchat nosem. Bylo změřeno, že u 90% výkonu vrcholového sportovce už není možné udýchat nosem ten výkon. Proto otevře ústa. Jenže díky tomu, že on dýchal nízkoobjemově celou tu dobu, tak místo toho, aby se mu tam vytvořila reakce kyseliny mléčné a šel do únavy, tak celou tu dobu distribuoval kyslík do těch svalů funkčně. Celou tu dobu tudíž fungoval jak švýcarské hodinky. Tělo nešlo do únavy, nebyl proto důvod. A proto na tom závěru, kdy už všichni byli kyselinou mléčnou zalití, úplně brutálně a už neměli odkud brát, prostě ten výkon se tam nemohl už nikde vzít, tak on až tehdy otevřel tu pusu na ten maximální spurt a všechny je tam prostě jednoduše dostal na tom konci. To je vlastně ten klíč k tomu chápat, jakým způsobem funguje astma, jakým způsobem funguje anemie, chudokrevnost vlastně v krvi. Velmi jednoduše vlastně s tím operativně zacházet díky tomu, že ne že navýším dechový vzorec a budu řešit jako prolíchej to, jo, tím zastavím veškerou distribuci, přetlakoval on to tělo, ale musím řešit míň je klíč, míň snížit saturaci a na základě toho tolerovat CO2, tolerance na CO2, které se tam navyšuje, způsobuje oddálení potřeby se nadechnout, krásným způsobem vám navyšuje vaše KP a vaše navyšování KP způsobuje, že se nedevastujete dýcháním, nespouštíte stresové reakci na úrovni endokrinní soustavy, tedy nespouštíte stresové hormony a tím pádem potom logicky nedochází ani k těm únavám jako celku a už vůbec ne k tloustnutí nebo dysfunkci na úrovni nemoci, protože nemá proč. To tělo prostě jednoduše funguje správně na té příčinné formě, na tom základním aktu chování k sobě, což je 22 000krát něco provedeného funkčně a ne dysfunkčně, protože je mi to jedno. Protože si myslím, že prostě se tím zabývat nemusím. Protože mi někdo nakukal, že 3 jídla denně jsou víc než 22 000krát nějaké chování denně. Kuku. No. Rosťo, je jasné, že toto téma je potřeba tak obšírné, že by si takto do důsledku a dopodrobna mohl hovořit, takže bychom tady byli týden v kuse. Diváci už mají za sebou i představení. Ale my tady máme dotazy. A Rosťo, pro tebe to teď bude jako velmi těžký úkol. Na každou odpověď dostaneš 3 otázky, 3 věty, jo. Jo, takže, kde se ti nejlépe dýchá a proč? Pim. Tak ve vlastním těle. Ve vlastním těle. Tam se jako dýchá nejlíp, tak jo? To je jako takový základ. Když se to člověk uvědomí, že je jako někdo doma a zbystří, že tělo a dech je přítomnosti, když to myšlenky ne, tak potom jako se vám začne dýchat jako líp. Takže zhruba tak. Tyjo, tady nevím, jestli to rozluštím, Rosťo, viděl jsem video s Diadouškem, tak nám prosím tě více, co to bylo s tím něčím, loktem, jakým způsobem jste řešili fascie, díky Zbyně. To jako na 3 věty se nedá říct, jo. To jako Zbyňku, s problémem vlastně s loktem, když já jsem měl tenisový loket, bylo mi sděleno, že mám tenisový loket, 3 roky jsem to řešil. Měl jsem rázové, velmi fokusované, velmi ortopedické řešení, toto, nic nefungovalo. A pak díky tomu, že jsem vlastně tehdy učil angličtinu, učil jsem i takového talentovaného sportovce tenisu, který mi doporučil jednu paní, která se zabývá fasciemi trošku jinak, fyzioterapeutku, a ona mi vlastně řekla, když jsem ze ní přišel, že žádný tenisový loket nemám. Říkala jako, jak nemám? Tak mi říkají všichni prostě ortopedi a všichni primáři a specialisté se dnes za 1000 za to vybalil za poslední 3 roky. A vy mi řeknete, jako, že nemám tady sobě loket, jako, co? A svíte, ne? A samozřejmě měla pravdu, protože jenom v ten moment, kdy jako člověk jako zvědomil, že fascie, proto jsou tak fascinující, když se s nimi začne pracovat a potom je to vlastně potom navedlo i k tomu fasciálnímu či tomu systému, který vlastně děláme i pohybově, tak jsou vlastně takové jako blanky, jsou to kolagenové vrstvy, jako břidlice vlastně na sobě ložené v tom organismu,
a které ukládají svaly a všechny další součásti toho těla do souvislostí. A ona vlastně mi řekla, že ty jednotlivé svaly, které jsou vlastně v oblasti mezi loktem a co se fakt blbě dělá s tím mikrofonem, mezi loktem a zapěstím, ty si šikovně děkuju. Takže vlastně je tady velká spousta a všechny jsou vlastně těch fasciálních pouzdrech. A díky tomu, že vlastně jsem dělal box a skvěle jsem hrál jako dobu, tak vlastně oni byli v obrovských zánětech. A ty záněty způsobily, že ty fasciální vlastně pouzdra se stály. Jo, vznikly tam takzvané vlastně jako snopce, trigger pointy, které vlastně postupně znemožnily funkčnost té oblasti předloktí a všechny jsou upnuté tady do toho bodu. Jo? Vazově. A proto, když oni se stáhli, tak vlastně tahali za ten loket. Proto to v něm bolelo. Ale problém v něm nebyl. Tam jenom vlastně to působilo tou tahovou silou. Problémy byly tady v těch zánětech, v té oblasti těch fasciálních vlastně pouzder, těch jednotlivých svalových snopců. A v momentě, kdy ona je rozmělnila, začala vlastně s tím pracovat určitými technikami, jinak, teda děkuju, a tady bude ruka, ano. Přesně. Tak za měsíc a půl, dva měsíce byl pokoj. Vyřešeno, hotovo. A v ten moment, kdy se toto stalo, tak mi došlo, že to je zase všechno trošku jinak. Začal jsem vlastně se zabývat jako čikungem, spojil jsem čikung v práci s fasciálem a s dechem, vytvořil jsem ten systém fasciální čik, který pracuje s vnitřním pohybem a uvolňuje právě tím mikropohybem ty fasciální propoje a dává možnost vlastně jako té bolestivosti toho těla, která se tam objevuje, jako, řešit to prostě jedno, že to udělat jinak. Jo? Máte to tam taky potom zdarma, na konci řekneme, kde to najdete. Otázka holotropního dýchání. Holotropní dýchání je problém neuchopení. Jo? Holotropní dýchání je předýchávání. Je to vlastně forma práce, kdy spoustu lidí vlastně chápe holotropní dýchání. Já jsem teďka byl vlastně na sympoziu Dornovy metody, kde mě pozvali právě s tím formátem toho dýchání, jak se děje a s tím fasciálním či. A naťukli jsme tam tu otázku holotropního dýchání a bude se to samozřejmě projevovat v tom prostoru pořád více. Holotropní dýchání má možnost terapeutickou, když je tam přítomen terapeut, který je schopen s hypoxií mozku pracovat opravdu reálně. U holotropního dýchání si děje totiž toto. Nebo on to dělá ještě, když se velice intenzivně hyperventiluje. Vy se dostáváte do situace, kdy jste v absolutní hypoxii, to znamená, nemáte žádný kyslík. Hypoxie se dostává do periferie těla, do periferie ve smyslu rukou, nohou a hlavně mozku. Odkrvená periferie, neukysličená periferie, uvádí vlastně, že oni v tom holotropním dýchání se dokonce se jim takhle zkroutí ruce do křeče. To je vlastně jenom důsledek toho, že vlastně ten člověk už nemá ten kyslík prostě jako v té periferii vůbec. A pokud nemáte kyslík v rukou, máte studené ruce a studené nohy, jenom pro vaši informaci, jsou projevem dysfunkčního dýchání, to není nic jiného. To je okamžitě řešitelná věc v momentě, kdy spravíte dýchání, i hned. Jo? To je věc, kterou prostě jako všichni řeší zvenku, ale prostě nikdo nechápe, že prostě ten smysl toho, že má studené ruce a nohy, jenom v tom, že dysfunkčně dýchá. Jo? Tak easy to je, jednoduše to změní. U holotropu dochází k tomu, že se předýcháváte tak moc, že ta hypoxie je tam tak obrovská, že mozek už nemá schopnost na 3D prostě vidění. Nemá schopnost na 3D vlastně energii, toho kyslíku je tam málo. A proto vytváří alter realitu. Vytváří alternativní možnosti vlastně toho, jakým způsobem lze zobrazit realitu. Takže si veme z 2D, veme si ze vzpomínek, veme si z něčeho, z čeho může čerpat. A proto vlastně ti lidé, pokud je tam přítomen terapeut, který s ním umí pracovat, mohou řešit nějaké bloky, vytáhnout nějaké vzpomínky a nějakým způsobem operativně, což je diskutabilní velmi, protože je to nebezpečná, velmi nebezpečná vlastně metoda, když se řeší neterapeuticky, anebo to někdo řeší nedej bože online, což je jako úplná šílenost, tak vlastně jako ten člověk si může tak ublížit, protože ta hypoxie je tam tak vysoká, že vám odumírají neurony. Je to jako kdybyste se ožrali třikrát po sobě strašným způsobem a tolik jsou to miliony neuronů, které umírají při té hypoxii. A pokud se to nepohlídá, ten člověk to neumí a nedělá to prostě, nebo si to někdo dělá jako sám tu hyperventilaci nějak dlouhodobě, tak si samozřejmě ublížuje strašným způsobem. Jo, jsou to věci, kdy vlastně jako ten člověk to nemá ani páru, co se vlastně tam děje biochemicky. A teď tam jsou lidé, kteří to zaměňují za duševní vhledy nebo duchovní vhledy. A řeknou, no vidíš to tam, jak to máš ty barvy, asi na té louce, jo? A ty tomu jako dávají nějakou duchovní rozměr. Prdy, to není žádný duchovní rozměr. To je prostě jenom věc, že ten mozek je v takové hypoxii, že on tam vyvolává jednodušší realitu. Vyvolává vlastně vzpomínky vaše, které je jednoduše schopen vyvolat díky nízké úrovni kyslíku, který tam prostě jednoduše není.
Takže toto holotropu. To je technika, která je možná, ale je terapeuticky jenom velmi krátkodobě řešitelná. Nikoli na online a nikoli pravidelně. To je nesmysl. Ještě to zkoužíme, ty tři větičky. Tady se svým způsobem i odpověděl, jestli je riziko negace v dýchání, dá se jí ublížit, tak tady se třeba uvedl příklad právě tady těch hyperventilačních technik. Jo, je vlastně jako otázka, co daná osoba vnímá jako negaci dýchání. Jo? Nevím, kdo to psal, tak jestli to může jenom vyjádřit tomu, co míní jako negaci dýchání, jo? Protože... Možná... Prosím? Spíš jako asi, jestli se s tím člověk může ublížit. Ano. Ublížit. Takže jako negativní účinky jako dýchání. Negativní účinky dýchání jsou hyperventilaci. To je jednoduché. Žena by nikdy neměla hyperventilovat. Je to naprosto nesmysl. Na hormonální úrovni si škodí strašným způsobem, když vlastně si zvědomíš, že máš ovariální cyklus, nebo máš přechod, jsou to vlastně práce s hormony v těle, jo? Progesteron, estrogen tam hrajou neskutečnou roli, proto mě to zajímá skrze ty hormonální světy a u té ženy je to ještě úplně jiný svět než muži, jo? A vlastně v momentě, kdy ty hyperventiluješ, pozastavuješ distribuci kyslíku, tak téměř nikdo netuší, že v luteální fázi ovariálního cyklu ženy se navyšuje vlastně progesteron do míry, kdy vlastně útočí na 25-násobné snížení tolerance na CO2. Ta žena se stává vysokým astmatikem. Proto 90% žen trpí takzvaným PMS, premenstruačním syndromem. Je to věc, kterou ti doktor řekne, že není řešitelný. Prostě se s tím smíšte, takhle to je, jenomže to tak není. To je vlastně věc, kdy jako představ si, že v tom těle ženy nastává v tady té fázi jednoduchá záležitost. Žena má KP15, dejme tomu, jo? A v ovariální fázi, v té luteální fázi ovariálního cyklu, se stane to, že o 25% se ti sníží tolerance na CO2. Jinými slovy, sníží se ti KP o 7 až 10 vteřin. To znamená, tvoje KP je v úrovni silného astmatika. Proto ty příznaky, když se podíváte kdekoliv na internet, podívejte se na PMS. Příznaky, které tam jsou napsány, se rovnají příznakům astmatika. Je to úplně stejné. Ale nikdo si toho nevšímá. Všichni to mají na párky. Nikdo prostě jako nechápe, že to je možná tak dlouhý. Ano. A u přechodu je to úplně totéž. No? U menopauzy je to záležitost, která je úplně stejná. To je tak, když ty věci máš hrát a nedá se to říct prostě třeba větám. Kde dýchání podpořit léčbu duševního zdraví, ano? Jednoznačně ano. Ano. Otázka je ano. Teda odpověď je ano. Jo, jak si můžete najít právě potom v těch dýchancích? V těch dýchancích, tam je to pojmenováno a přesně. Já o tom vysvětlím v jednoduchosti. Na EEG je diagnostikována zvýšená funkce mozku, migrény, točení hlavy, jak si pomoct? Snižujeme. Pomoc si lze vlastně úplně jednoduše tak, že začnu aplikovat parasympatické dýchání. To znamená to, co jsme říkali, že začnu prodlužovat výdechovou část. A to zároveň odpovídáme na techniku na uvolnění, relaxaci při napětí a stresu. Tak, já těch technik na uvolnění tam mám několik. Je tam vlastně možné si najít prostě funkční parasympatikus. A v podstatě to je zároveň problémy se spánkem, nějaká usínací technika, to tam jde. Když si děláš radost, já nevím, že to dělá radost, když si najdeš čas, tak kde dýchá. A... No, tak dobře. A teď dáme jenom tu metodu, řekni, využití dýchání v šamanských technikách, tak samozřejmě, že ano, ale teď už jako to jsme se asi příliš rozdělili v tom holotropu. Takže teď si myslím, že na závěr nás sklidní a rozhodneme se. Tak. Takže jsem rád, že jste byli vlastně obeznámeni se všemi odpověďmi na své otázky a to je důležité. Na druhé straně je to jako velká výhra, protože jenom takové zvědomění na závěr, když si člověk jako permanentně jako bude ptát a bude pořád na té mysli chtít ty odpovědi, tak jenom ho můžu podepsat, že se to nikde nestane. Jo, mysl je neukojitelná, je nekonečná, prostě bude pořád se ptát dál. Je dobré začít poslouchat. Poslouchat na úrovni těla, všímat si jeho pozornosti, pomalosti, zpomalit v tom životě a opravdu si v té jemnosti k sobě začít prostě užívat tu funkčnost. V momentě, kdy se člověk začne k sobě chovat jemně, i chlap, když objeví vlastně zranitelnost sobě sama a dovolí si ji a není z něho pořád ten prostě ego macho, prostě jako borec, který zvládne všechno,
a vlastně dovolí si jako opravdu jednost u ženy, neodiskutovatelně prostě ta všeček v sobě tu ženu, tu jednost, tu ženskost jenom objeví znovu, protože ten mužské energie teďka ty ženy jsou, všechno zvládají, že všechno prostě aktivně, všechno zařídit, všechno obsloužit a tady ty vlastně věci jim odebírají možnost se v sobě chovat jemně a proto máme ten základní tu premisu toho jemně, ale funkčně. A tím gro, motem projektu Pěti pilířů zdraví je radost dělat radost. Je dobré si dělat radost sobě sama a až z toho přebytku potom ji věnovat druhým. Dokud sám nemám, tak nezdílet deficit, ale nechávat si tu energii. Proto jsem dovolil tom sdílení, že je prostě fajn první, když se něco dozvím, aplikovat na tom těle a až potom z toho přebytku, když mi je dobře, prostě sdílet směrem ven. My si na závěr uděláme tu techniku, ale potom se můžete v klidu rozejít a vybulit se tady ze sálu hnedka. Na to... Vybulit. To znamená, jako bezbrečet. Ne, to znamená, jako, že... Že už jde takto na umíře ani neodejdu. To znamená vykulit. A potom, že Česká republika je to... No, prostě, nesvět, rozumím. Ještě pár kol dáme a to je to. Takže na to, jakým způsobem, abychom odpověděli na ty tři otázky, na které Kača odpověděla... Takže není to stresující technika, co nás teď budeš učit. Teď nebudeme se učit prostě žádné další, není na to prostorem čas, jenom si umocníme teďka v reálu v aplikaci tu techniku toho snížení stresové zátěže, usínání, možnosti vlastně odejít do toho parasympatiku. Neřešte, co si o tom kdo myslí, neřešte, jak toho vypadáte, má vám to být takzvaně uprděle, má vám to být jedno, a řešte jenom to, abyste pozorovali uvolnění v tom organismu takovém, v tom těle, na jeho úrovni. To, co to způsobuje, je jednoznačné. Je to vlastně snížení mozkové aktivity o zhruba polovinu a snížení teplové frekvence o nějakých 30 tepů prostě za minutu. Ta technika je jemný pomalý nádech, který on se jeví jako hluboký, ale on díky té pozvolnosti není až tak hluboký a ten výdech je, buď si to uděláte mezi těma zubama, že si budete syčet, anebo si to uděláte mezi rty, když nechcete syčet a zujíte si ten proužek toho vzduchového výdechu. Na to, co to tělo zvládne, je důležité ale, abyste tam nešli do stresu. Ne, že budete prostě jako... Jo, si čistě jako... Ale že si tam prostě jako dáte tu jemnost a na tom konci uděláte... Jako, že si tam ještě necháte ten volnost, abyste byli schopni během druhého nádechu znovu jemně nadechnout a vydechnout vlastně tím cvičením. Takže jdeme na to. Prostě v klidu spáseme hady. Tři nádechy, výdechy, jo. Takže nádech. Tam, kam je pustí, nádech. A zase na tom závěru je důležité si tam nechat ten volný prostor. Třetí nádech. Trénink tady té techniky je právě ve schopnosti uvolnění. Víčka okamžitě reagují, pokud se ona provede správně, automaticky vám to snížená mozková aktivita zavírá prostě oči. Automaticky to jde. Takže to je jedna z možností, jak se rozvíjet souvislost tady v klidu, v pomalosti. Můžete, já nevím, jestli to řekneš ty, jenom to mám říct já, že to najdou. Kdyby chtěli, řekni si to. Tak já si to řeknu. Pokud jsi nám chtěl prostor, jako během že aby jsme jako, se necítil úplně trapu, že tady se to dobře. Takže najdete to, najdete. Tak, takže důležité, že to najdete, to stačí. Jsou to dýchánky, ale ty to řekneš všechno správně. Takže možnosti jsou jednoduché. Náš web, děláme to, jak jsem řekl, s partnerkou. A není to nic složitého, je to jenom o tom, že pět pilířů zdraví je prostě ve zkratce pět plus
5pz.cz. Tam je část zdarma. Část zdarma, když rozkliknete, najdete tam fasciální či, najdete tam dýchánky, najdete tam veškeré vlastně věci k dispozici. Pokud vám nevyhovuje web, běžte na YouTube nám klikajte Rostislav Václavek a najdete tam kanál, kde zase máte playlist dýchánky, kde jsou všechny ty informace, to tam nepodmíněně, najdete tam všechno v souvislostech, jak požáka páté třídy základní školy, to vám vysvětleno, jakého tématu se daný dýchánek týká. A případně, že vám toto nevyhovuje, tak vás najdete na Facebooku, ve Facebookových skupinách 5 pilířů zdraví, na zdravé dýchání nosem, Buteyko, Oxygen Advantage, kde vlastně už do detailů se probírají jednotlivé techniky, jsou tam návody vlastně věci, což se v tom YouTube udělat nedá, tak vlastně je to v těch Facebookových skupinách potom rozvíjeno více a v kontextu vlastně toho, že tam jsou už těch materiálů, je tam prostě jako fakt na dlouho, takže o informace a aplikace tam to není nouze, takže zhruba to. Tak, Rostislav Václavek.